Naši školu najdete v Modřanech, v samém srdci jedno z největších sídlišť v Praze. Jedná se o středně příjmové sídliště, to znamená, že je to lokalita, kam se celkem hodně stěhují cizinci z celé Prahy. U nás je to většinou vietnamská menšina díky blízkosti SAPI, jedno z největších komunit vietnamských v České republice. A zároveň dostatek bytů a dostupnost bydlení sem láká i ukrajinské pracovníky a ukrajinské rodiny. A to už po mnoho let, takže my jsme, co se týče práce s žáky vícejazyčnými, měli relativně velký náskok. A to se hodně zužitkovalo právě v tom uplynulém roce, kdy jsme už jenom využívali těch jednotlivých postupů z předchozích let. Školám lze jednoznačně doporučit to, co jsme objevili i my, a to je, že to stojí na lidech a že není nutné změnit extrémně stávající postupy, ale lze pracovat na tom, jaké procesy už se ve škole nastavují a jaké jsou nastaveny a využít pozic, které už ve škole jsou. Kovi, tam máme vlastně všechno. Vedení školy. Tady mám včelaře, ten si zase něco taky šikne. To je nějaká montérka, to je taky dobrý. Nejzákladnější a úplně tou první rolí ve škole pro péči o žáky s odlišným mateřským jazykem je vedení školy, které to musí být otevřené, musí identifikovat procesy, které už ve škole má a fungují, a do těch stávajících procesů zapojit právě péči o žáky s odlišným mateřským jazykem. Další absolutně nezbytnou součástí celého procesu je koordinátor žáků, vzdělávání žáků s odlišným mateřským jazykem, na kterém to celé stojí. Má pozice spočívá v tom, že vlastně komunikuji tady s ostatními kolegy, učiteli. Máme takový svůj menší tým, který se skládá ze tří lidí. Je to člověk, který zároveň může být aktivním učitelem těchto žáků, může být aktivním učitelem ostatních žáků ve škole, ale leží na něm to břímě organizace celého procesu, aby testoval jednotlivé postupy, aby vyvíjel nové procesy, které v té škole mají fungovat, aby pomáhal pedagogům se zorientovat v tom, jak vyučovat žáky s odlišným mateřským jazykem, protože to zpravidla nebudou umět. Obnáší to také to, že vlastně cestuju po různých školách, hledám inspiraci, jak to kde chodí, jak to zkombinovat tak, aby to mohlo u nás být prospěšné, tady tahle metoda, tamta metoda, a snažíme se to takhle jako zkombinovat dohromady, aby to prostě fungovalo. Takže je to někdo, koho to musí bavit, kdo tím žije a pro koho je to smysluplná práce do budoucna. Další rolí, kterou potom ve škole můžeme mít, pokud máme na to prostředky a pokud chceme podpořit žáky s odlišným mateřským jazykem více, tak je učitel češtiny jako druhého cizího jazyka. Tak já učím na základní škole, tady na základní škole profesora Švejcara čtvrtým rokem. Což je někdo, kdo učí češtinu pro cizince. To znamená, neučí češtinu tak, jak jsme ji známe ze základní školy nebo ze střední škol, ale učí především to, jak používat ten jazyk. Jak se jmenuje tahle? Sněženka. Sněženka, výborně. Pampeliška. Pampeliška. A ještě jsme měli nějakou. No a skvělým doplněním tohoto týmu je potom dvojazyčná asistentka pedagoga. Dvoujazyčný asistent pedagoga je v podstatě asistent pedagoga, který se ale spíš zaměřuje na vícejazyčné žáky. Nemusí mít s těmi vícejazyčnými žáky společný jazyk. Teď zkusíme slovo pampeliška, jo? Pampeliška. Někdy je to i výhoda, když ten společný jazyk nemají. Ta práce se liší v tom, že já se snažím více vycházet, více třeba řídit učebnicemi pro žáky s odlišným mateřským jazykem, takže probíráme gramatiku, slovní zásobu, a moje kolegyně potom navazuje na tu moji práci a snaží se to s nimi procvičovat nějakou zábavnou formou nebo různými dalšími formami výuky. Co potřebuje ta kytička, aby vyrostla? Pití. Tak jí budeme dávat Coca-Colu? Ano. Fakt? Fantu. Fantu? No tak, já. Hamburger. Hamburger, myslíš, že kytičky? Pepsi. Vy chcete dávat Pepsi a Coca-Colu a hamburger. Voda, ano. Vodu. Mhm. Tak jí budeme dávat vodu. Tahle hodina, kterou jsme právě viděli, byla věnována ročním obdobím. Přečti nám tady tu otázku. Jaké jsou na obrázky kvitičky? A děti si tam osvojovaly kompetence jazykové, osvojovaly si slovní zásobu týkající se jara. A jaké roční období nás teď čeká? Jaro, leden, únor, prosinec. A začali jsme se společně učit i skloňování. Dvojazyčný asistent dokáže podpořit tu výuku absolutně zásadním způsobem, protože může být s tím žákem přímo, pořád a podporovat ho v každém momentu toho jeho snažení. A v neposlední řadě
je samozřejmě další důležitá postava celého týmu, pro kterou ale budou mít různé školy různé možnosti, jak ji získat, a to je sociální pedagog nebo sociální pracovník. Vlastně v rámci toho našeho poradenství se na mě můžou rodiče obracet s čímkoliv, co se týká toho začleňování těch dětí. Tento pracovník může přicházet a působit rovnou v rodinách, může rovnou pracovat s žákem nebo s rodičem. Já můžu tam třeba zprostředkovat nějakou návaznou péči s odborníky, například s pedagogicko-psychologickou poradnou. Pokud ho máme přímo ve škole, tak ta pomoc je na místě, je rychlá, je intenzivní a pro školu je to obrovská nápomoc, obrovské usnadnění integrace žáků s odlišným mateřským jazykem. Poslední rok byl pro nás, jak si dokážete představit, opravdu hektický. My jsme museli opravdu hodně uvažovat o tom, jak zefektivnit naši práci a pokrýt co největší množství zájemců. Dovedu si představit, že především v minulém roce to může být pro vedoucí pracovníky a ředitele škol relativně velká zátěž a obava obstarat tolik žáků s odlišným mateřským jazykem, a moje zásadní rada zní, nezůstávejte na to sami. Najděte si lidi, kteří vám s tím pomohou, ve škole je máte, ty procesy se dají využít a rozhodně je zbytečný se tím trápit sám.